čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. A jak jste ještě možná poznali, tak tady to je ta naše parkour mapa, co jsme nedávno dostavili. A rozhodli jsme se, že ji proskáčeme, čili tady to bude poslední video v té sérii. No, v té sérii to bude vlastně poslední video a bude to tady to, jak to skáčeme. A tím pádem, až tady to video ukončíme a budeme to mít proskákaný, tak budeme moci tuhle tu sérii konečně prohlásit za hotovou po čtvrtroce. Slyšíš se? Tak jo, čili snad se moc nestrapníme, že nedokážeme skočit ani to, co jsme si sami postavili. A já se asi můžu pustit stovky, dneska máme. No, co dneska? Dneska je středa? Jo, středa, 22. července, 9 hodin dopoledne. A můžeme jít na to. Takže, při spawnutí mimo mapu vstup tady. Dobré. Tady ten náš kříž, počkej, já se podívám. World Spawn 8.3.2015 17.40, jo, ten čas utek. Jako to co? A nebudeme čistit cedulky, když jsme je vytvářeli. Tak jestli chceš, tak můžeš potvrdit. Výborně, funguje to. Před vámi je místnost 1. Tady si zjistě rád s designem. Nevím, asi nemusíme spát. Nezmizol ten obrázek. Co? Nezmizol obrázek tu, stadio. Vidím. Tak ten notebook je otvorený, no. Notebook. A nevím, asi nemusíme dávat na co jsme se vyspali. Oh, a první parkour. Tak skákej Zekir. A Zekiru spadnu. A já jsem to skočil, dobře já. Nože. Totek? Scheiße. Ten chod mi nedělá problémy, jak mi bude dělat problémy ten plot. Blbej. No. Ne, se mě stočil mezi jedný. Dobrý, to jsem to dal. A, tak čekej chvilku. Musím tady skočit ten vchod. Je nemožný. Já si na tím, já jsem to tam dám na tom set home. Jebne. Tady můžeš říkat trefit do vchodu? Ne, ty už tam seš, ty šmejde. Hej! Jsi schopný to skočit? Jo? Počkej. Já to možná malinko opočím. Čekej, na žebřík. No dobře, že tady jsem se musel rozeběhnout. Taky, jak jsi to postavil? Tady to si stavil ty hodna. Já jsem to skočil. Tak já už tam asi Dobře, to neskočím, ty. postavil úplně na kraj a se rozběhni. On, že ty máš něco trvalo zoom, takže tebe to asi nepojde. Já mám něco trvalo sprint a potom mi to jde lepší. O tam musím dvakrát svačit a tak dám iba co trvalo a skočím. A to zvyklo je s tím Včkem prostě. Se pohybovat. A Jo. vypadá to, že bude noc. Nějak se, mě zdá, že se sníhá. Buď to prší, nebo bude noc. Nevím, přesto zahnízko je špatně vidět. Noc. Tak. Jo. Ty vole, já si prdel. To ne, to, co to tu zase je. Ty vole, já to na poprvé skočím prostě. Už se těším, jak jsem lepší než Zeky, že se to vlastně skočilo na poprvé bez pádu. A jak tady na to strudnu čtvrt hodiny, ne? A když tam konečně skočím, až to přeskočím, ty vole. To snad není moje. Hej, ty už skáčeš dál, Zeky, čekej, ty vole. Já neskačem. Ne, vůbec to vidím, jak tam jsou ty dveře otevřený, viď? Skáčem. Jo, byly tam otevřený dveře, nekeci na to natočený. No, Viď, jsme a tam blízko. viděl jsem tam i ten tvůj nick. No a neznamená, že jsem skákal. Vlad, já jsem ujetal. Já mám tomu ještě 5 minut, pak se nahoru portuju. Ježíš, go rozdržuješ. Já vím, že Zdržuješ. Goro zdržuje, ty vole, tak si to... Poskočit ještě jednou. Dobré, s radosťou. Musíš tak tam Nemám kdo co ví. robiť. Prostě. O, a ještě spadnu z toho. Já jsem tu. Můžeš tak to vyportnout? Ne. No tak. Taky nebuď zlej, prosím.
Počkaj, buď to, aj druhú stranu. Ach jo. Myslím, že skáčem druhú stranu. Tak. Tak, no, aj druhú stranu. Jo, konečne. Už mám aj druhú stranu preskákanú. Dže. Tak ja už si dajdám set home a budú to mi taky brzo. No, ešte som si ho tam dal. Dobré. Tady to se nemusím rozebíhat, teďka tohleto. Jo, pod. Pojď. Ty vole, já jsem se na něho dát set home. Já nejde to nechtěl vůbec skočit, já jsem přijel zmáčkový sedník, jsem možná to i slyšel, ty, mě to klávesnice už tak... Mě už ta klávesnice asi dobíhá. Ano, vyhovali se na klávesnicu. Kolik je tady? No, já tady už taky nemám žádný místo, že jo? No to takhle byl mě vymysl. Já jsem to skočil, to mě stěžoval jsem se. Dívej, teraz to musíte chodit. Kamion? Hej, kamion, vrum, motorka skoro. Kamion na motor z motorky. To jde skoro na stejno. On to no, tak, já jsem ten zvuk zkres... Tak ty. Já tady ten zvuk mám zkreslený, chápeš to? Hej, kamion by se... Takže mi to tady znělo skoro stejně. Takže nebudu nic riskovat, set home. No, málo jsem to přišel, ty vole. Tak, co pak je tu dál? Dobře, první místnost máte za sebou. A on je time set. Set home. Tak tady si asi užijeme, již, aby to mohlo být... Ale tady to si stavil, tady to si pamatilo, první díl v timelapse, jestli tady to stavil. Pak jsme stavili tamhle tu ohromnou míst... Jsem ten creeper face. Je, taky už ho říct. A jo, tady se vlastně musíme trefit do těch dveří blbejch. No já si umřu. Mám si home. Ještě jak dlouho chceš horieť? Co? Už tak dlouho horí, no konečně. Říkám, možná je lepší umřít. Není to lepší umřít? Ne. Já bych řekl, že jo. No ne. Ale to je jedno. Já jsem to dal. Tak čekej. Z tej druhej by bolo ľahšie sa trafiť. To je iné sklo toto. Či to je iba také svetlo blbé asi. Je tady to svetlo všetko úplne normálne. Nie, ale to sklo nad tým, pozri. Jo, tjo, na poprvý som tady to zase skočil ja. Na to sklo tu. No. Má už je. Checkpoint. Pro borce. Co? A taky tady si užijeme. Takže máme natočeno 7 minut, tak schválně jak za jak dlouho to proskáčeme, ok? Tak mělo nělez do kamery. Tak když tam je tu stranu, tak já jdu tady tu. Každopádně to, co jsi postavil. Já nevím, co jsem stavil. Aha, ty jsi stavil tady tu, ty, to co pamatuju, jsi stavil zrovna tady ten strom, ty. A tak to, takže ty jsi stavil tam tu, jak jdeš. Sice už je to nějaká chvilka, ale pamatuju si to moc dobře, si to pamatuju, ty vole. Tak jsem tady to postavil. To je, no jo, 3 a 1 nahoru, tak čekej. Čo mám čekat, já nebudu někoho čekat. Dobré, jsem na něm. Ojojoj, žebříky jsem se tady dal. Ale ty jsou v pohodě. Checkpoint. Já jsem na druhém checkpointě. Já tady za chvilku. Proč já si se dávám skurvený mříže, když mi, že to potom budu skákat. A já to mám. Já to mám víc potu, ale... Ne. Já jsem se chtěl šetřit, proto jsem si tady ty potky dával. Počka, to je jeden blok, to bych mohl skočit takto, výborně. Set home. Ne, set home 3, ale set home. Však na tom nejde skočit. Já jsem ten plot přeskočil do prdele. Hej, ta mreža je blba tam. Co je blbý? Ta mreža tu. Aha, dobré. Teda z toho jen skočit. Není snad blbě, ty, abych na ten safe opravoval. Dobré. Já ale tak a blbově, bo to se na to blbu skáče. Druhý checkpoint. Second checkpoint, si pamatuju, jak kritér mohl zapojit, tak jsem mu tady ty checkpointy dělal. Tak teď kudy? Vpravo nebo rovně? A? Tak já si vyberu třeba rovně směr. What? A dobré. Žebřík. Žebřík, ale lezem nahoru. Ne, mě to shodilo z rebríku. Lezu nahoru, lezu nahoru. A teďka, co ten může dostat, sekir? To prd...
prdele! Skurvený žebřík, fakt. Klut. Ne, tak jako já už jsem byl na bloku a oni ten žebřík schodíš z toho bloku dolů. Ještě jí bylo 8 minuta. Už jsem nevím. Devátá. To je jedno. Dobře, už jsem slyšel, že mi to zase schodí. No mě to skoro schodilo. To jsi se zapotil, tak co, zapotil jsi se? Teď si pamatuju, jak jsi mě ptal, jestli to je dobře. Čo? Ty cedulky, když to tady napsal, ptal jsem se, jestli to je dobře ta čeština. Pozor. Ale pěkný to, takže jsme to proskákali za necelý 3 minuty. 9.53 je teďka na stopkách. To je celkem slušný, ne? Mhm. Zekiru halus? Chytil jsem tě, chytil. Já tebe tady, já tě furt chytám. Salímec. Au, Zekir, nekousej. Tak, něco na to je zvědavej, počkej. 10.16, tak schválně, jo? Ne, mě to shodilo. Já jsem se bouchnul o bok. Ty vole, ty si mi tam těž dobře pojezol. No, to se ne, tak je tam ty si, choď preč, tam. Ne, já už jsem byl na skle a spadnul jsem z něj, proč? Nebo si cigan. A já mám cigan. A výborně, já tady mám vlastně set home, pojď na sklo. Dobré, jsem na skle. Já nevím, na tom skle funguje set home. Nevím, já jsem na ironě. Ty šmejde, čekej. Nebude. Já tě chcem potom, věř... Ty vole, já jsem spadl až dole. Urkať. Z tu hore. Co děláš? Ty vole, ninja. Tady tu jsme vlastně někdy dělali pomocí TNTček, ne? Tady tu dělám dolů. Mhm. Počkej, to jsem jako urobil. Aha. To tam asi mám skočit. Pojď set home, za chvilku. Je, taky spadnul. Ne, já jsem taky spadnul. Mhm. Ne, blbý blok. Teď si říkám. Ha, jsem tu. Oj, kam je to nějak šlo? Dokonce ani FPSka nepadaj. To se často nestalo, aby ti to šlo, ne? Ty, počkej. Ne, rohy. Jaký, jak to kurňa postavil? Počkej, šel by skočil na ten shooter a pomoc si tak? Výborně, skočil jsem na ten shooter, nemusím skákat no, na iron. Ale to tak, no, chčíješ. Co? Šlo to, tak proč jsem to nesko... Ne, já jsem spadl až dolů. No, tak ti třeba. Ty už mi jde, čekej. Proč tak je třeba? No, lebo si to tam oklamal. No a co, tady si napsat dolů, už nebudu padat až dolů. Tak pojď. Ale chvíli, když spadneš dolů, na toho se zabiješ. O tady to zbloko, takže se chytíš. Co, mě to jedno, a stejně u sebe nic nemám. Ne, já jsem zase sletěl. Mám si sedhou, takhle. Musím skákat tady nahoru. Na redstone. Musím prešlo i zlato. Mhm. Na chvíli budem na opíze už. Počkej, tady odsaď by to nešlo, tady fakt to musím tady odsaď. Zatím zkoušel z toho? Čo? To fakt nějak nejde skočit. Ne, já to... jsem už hore skoro. Ty. No skoro ne, já už jsem na opíze. Ty vole, kde se ještě kej? Hej, víš co jsem říkal, máme pozdě, chodit spolu. Pozdě se na seba. Pozdě se na seba. Pozdě. No. No, já jsem tu. Už ma vidíš. Hej, čekej, víš co jsi říkal, že máme chodit... Yes. Jsem na že dia. Máme chodit společně. Já už mám dia, ticho. O, a tam mám jako skočit jak? Pěkně. Home. Ještě jsem si tady ten set home dal, že tady strávím další půl hodinu. Jo. Tak potom řekni, až budeš úplně nahoře u toho dřeva. Mhm. Ty vole, Zekýrek. Zekýrek tady to asi úplně udělal. Je, moc. Ty spadnul až z hora, ne? Mhm. Já jsem si nedal... Cože? Jak je tady to tady taky skočit? No asi hej, keď jsem to tam preskákal. Tak já si chápu, jak by si to mohl dát skočit, ale je to takový blbý tady. Jo, jsem tam. Ale nesnáším, už mám něco nad hlavou. Když je to jako debilně udělaný. Ty, debilně urobené. Ne, tak, já jsem se... Hore, ještě ty skla. Nein! Yes. Ty jsi nahoře? Ty vole, já jsem spadl. Ty je, až dolů. Tak za kdy potom čekej, nejezdi, jo, dál. Mhm. Když tak to na mě u těch kolej čekej, tak když tak pojď dolů a můžeš je spektátovat. Ne, nechcem.
Aha, máme tu krávu na kolenice, vypadni. Říkal jsem ti, ať nejezdíš. Však nie. Čekaj, nic líbí, telefon, co musím dát na nabíječku. On je ještě tam. Ty vole, koliko je to minut? 14,5. Já jsem to přeskakoval, jak rychlo. Je to 16, co říkal, že tam bylo dole čas, ne? Ne, tak. Říkají, co mi to seká? Mám 15 FPS, dobré. Já jsem spadl dole tohle, oh. A zabil ses. No. No, já jsem to viděl, spadnul si hezky vedle mě. Počkej, počkej, proč skákat tam? Čekaj, já to možná dělám celou dobu blbě, ukáž, tak? Aha, já můžu tady si, jo, pomůžu si. Dobře, já. Já jsem tady teďka už možná připravil past, ne? Nepřipsal dostavit past? Tady, v těch místech? Ne. Vážně, tak proč jsem to skočil? Čekej, tady odsaď jsem skočil tam na ten shooter. Tady odsaď, z tohohle bloku, z tohohle za týho. Jsem skočil tam na ten shooter, jako jsem si ho obskákal, nemusel jsem vůbec skákat tam na to blbý. No, tak jsi cheater. Tak já mám cheater. A tady si dám set home, protože tady to je raz, dva, to je to tři. Dobře, já. Já jsem to pěkně skákal všetko, ty tu takto. Ona už si dvakrát umřela, ještě zatím ani jednou. Kdo kolikrát jsem? Spadl. Jedna, dva... Ale kámo, já jsem ho spadl dvakrát z dia. A ne ty tu, ty tu paru bochy spadáš. Ale... Já jsem dvakrát spadl z dia. A potom ještě jedno ze žebříku. No, ale to už bylo celkom hore. Já jsem se nezabil. Dobré, kolik ještě? Jo, tak chvilku budu na lapizu, výborně. Zabil jsem se dvakrát iba. Jo. To je lehké. Je to lehký. Ale nebudu nic riskovat. Já mu někdo nám tam psal pod poslední parkour video, protože mi to byl au. Ten Krigen, ten první díl, že jsme prý noobové, že používáme set home. Tak co jsi takovýmu člověku zkázala? Teďka na video? Radši nič. No comment. No comment. To, když chcete, no, tak my budeme robit videa 10 hodinové, no. To ne, kurva, to nebudu renderovat celý den. Myslím, já se spálil procesor jako tenkrát ze Kiroj. Jo, kouř. A počítač na půl roku v prdeli. Fajá. Už to je vlastně víc jak půl roku. Tule. Vlastně je to půl roku, v jednu to bylo. Zpamatuju tenkrát Biome Box, tam si to říkal, že se ti odpovedlo. Ne, tak. Plot. Oprvé plot s tebou. Počkej, hop. Dobré, normálně. Ty jsou lehké, ale obo se budou rohoch. Dobré. Musíš jít jakoby až úplně na kraj. No, a myslíš, že to jsem robil? Já nevím, jak to ty dělal, já jsem to neviděl. Tak toto jste jsem robil, co ty? Dobré. Teďka je asi jedno kudy, ne? Mhm. Tak já půjdu třeba tady tu stranu. Kterou jsi šel ty, taky tady tu? Mhm. Takže... Už jedeš? Ne. Dobré, hodnej. Počkej, já si zmením kamimode. Tak jo, je! Minecarty zmizely. Ježiši. Vem si vozík. Tady žádný není. Ne, z obi dve, okay. Daj mi. A. Máš? Počkej, počkej, pojďme naraz. Tak. Ne, ještě nechodíš. No, prdelně to ujelo. A já mám tu krávu, vypadni ty švejde. Ne! Ne, já jsem se chtěl projet, ty vole. No tak počkej, to... ona má dobíhá, škoda, já bych se ho zničil. Řekni, já nemůžu dohnat, proč to mám tady tak blízko. Ty vole, takže já tomu musím celý skákat, no to snadne. Já jsem zničil tarčku. No, to vidím. Zastavil. No, dobře. Jo, tady je ta torčka, výborně, díky. Umři ty krávo, blba. Jsem se zničil kolenice, ale to nejde. Tak jsem zničil tu torčku. Ne, ale zase jde zpátky, ty vole, já už ji zase nechytím. Tak já tam mám zpátky tu torčku. Ty vole, taky pak tam čekej, jo. Mhm. Já jsem v dědině. No, tak tam čekej potom. Já se musím vrátit zpátky pro tu krávu. Aha, ty si to... No, dobré, nič. Hej, ale my víme, kde je věšta truhla. No, právě to. Čekej, právě proto ti říkám čekej. No je dobré. Já to mám promyšlený, neboj se, jsem na tím přemýšlel. Najdi klíč ukrytý ve vesnici. Najdi klíč v dědině.
až ho nájdeš paušál na Goldblock, aktivuj portál, do ktorého vejdi. Veľmi logické. Co? Bylo večí už, bylo 11 večí dopoledne. No jeho jenom, že... Hej, ta kráva už jde zase zpátky, ty vole. Za chvilku dělám asi přede kráva. Ty vole, že já si tady stále cestu takovou pěknou a nakonec ještě musím skákat pešky, no to snad. Ne? Keď to přijde kráva, tak ji zbijeme. Hej? OK, počkáme, jestli přijede. Počkej, jedem pozvět. Jo, dotlačím musím. Jak jsi si dal game mode, abys tam byl rychlej? Ne. Vidíš, já jsem si možná mohl dát game mode. Game mode. Takže co pak to je? Najdi klíč ukrytý ve vesnici. Nikde najdi klíč v dědině. Až ho najdeš, polož ho na gold block a aktivuj portál, do kterého vedí. Takže tady na ten gold block. Doufám, že je jasně zřetelný. Ne. Aha, tak to je tam. No, bude úplně na začátku, že já jsem stačil zase zpátky. Aha, ono už jde. Čili zpátky? Choď. Rychlejší je, ty vole. No, jsou tam power trailer, takže by měla jít docela rychle. Tam jenom zekyt běží, ale krávu zatím nevidím. Jsi to je predo mnou. Vidím tebe, jak běžíš. Já neběhám, já je tam. To je jedno. A prostě ale krávu nevidím a... ještě. Káš, kde je? To je ta svíně. Já se postavím do cesty, aby nemohla projet. Neprojdeš dál. Ne. Počkej, už ji zabijím. No už je mrtvá. Vezmeš na koniec, ty vole. Ty vole, co se to... Aspoň tady ten kousek. Ne, ty vole, tak... vozík, vozík, stůj. Tak aspoň tady ten kousek se projedu, ty vole. Moje pěkná trasa, ty vole, já nakonec musím mít pěšky, no to snad ne. To jsem ještě neviděl, au. Ty vole, to není slučitě zničený ani vozík, ty vole, ty. Vím, že to je rychle, víš to. Nech to, nech to, děláš. Zaparkovat. Ani boží, co tam jede, ty vole. To máš těž bych mi schovat. No ty vole, tak to je čas. Au, au, hej, já jsem ti ho chtěl srovnat, pojďte to si s tím teďka udělám. Čo, je to dobré, nechaj to tak. Tak jo lidi, a my si skočíme nejka pro ten klíč, neukážeme vám, kde je, uděláme střih a až ten klíč budeme my, tak se zase ozveme, tak jo, čili za momentík. Teď. Tak jo lidi, jsme zpátky, už máme ten klíč, je to páčka. Tak za kýry, co pak je uvnitř? Hovno těž. Ty vole, mě říkej, že všechno z těch čestek zmizelo, ty vole. Ale to tam ještě minulý díl bylo, že jsem si to ještě minule bral a zapoval jsem ten portál, aby jsem ukázal, co tam všechno je. Tak to zapal. Au. Zaportuj. Jseš tam? Tak já jdu tež. Ty vole, neportuj ma, ty vole. Já tě neportuju. Ale nie ty. Pokračujte. Aspoň, že ty cedulky tady zůstaly. Neskač za mnou. Tak skákej. No, tak já se tady zatím dám set home. Tak teď už vidíš? Hej! Ty hajzle. Dáni si zapalovače, nebo tě schodím dolů a budeš mi pozor. No, nemám zapalovače. Pač umřeš. Co vidíš? Ty poty tu. První pot jsem dal. Tak. Ne, já už jsem spadnul. Dobre si to peklo urobil. Proč? No, preto. Páč už si spadnul. Nespadol jsem. Ty jsi spadol. Tak co se stalo? Ty jsi říkal, že jsem to dobře udělal. Ani už. Už jsem na konci. A zpět. Tady tam zase nebudou podle mě vozíky, si myslím. Takže si už divněm. Tak až mi tady však prosím tě potom taky. Tu? Ne. Prosím. Tebe ne. Taky je. Ne. Prosím. No. Určitě nosím. Díky. To je žádnej. Já. Jsem. Peklo. Slyším, že někde tamhle vzadu byla potom nedrpevnost, takže... Jo, pozor, pojď zkusit vám a půjdu proči, já jsem 10. Tak pojď. Dám si... Tak já si ji zapnu. Počkej, abys tím moc nesekal. A tu jsou vozíky. Fakt? Vela. Ty jo, tak já to nechápu, proč někde není, to není a někde to zase je. To byl asi cigán. A je to tam, je tam ještě minulý díl bylo, jsem na to ještě koukal. A zapaloval jsem si ten portál. Konečně aspoň něco se někde daří. Hej, taky nestřílej zase. Lidi vidíte, jak je to hajzl prostě. Ty vole. Tak a teďka si dávám game mode 1.
Bež rýchlo. Ah, ten Creeper Face. Ja do neho strhujem, poď sem. Ah. Ah. Tady Game jedna. A letím Dojeď. Takhle, kašu na to. Takhle, takže tady lidi vidíte hezky naši mapku, za který dáme vzadu jeden. Tady vidíte, to jak jsme se nervovali, hlavně já při tom začátku. Ale první skok, já ho na poprvé skočil a pak ho asi 10krát neskočím. Tady takto, velká místnost. Máme nahráno 25 minut, stihli jsme to celkem rychle, čekal jsem, že studneme u toho tádiu. Trofíme Gora. Co dáme potom? Netuším, řekni si, co bys chtěl. Dáme mini hry. Skybox? To je hajzel, to je... Já jsem to urobil aspoň šípom. A? Mě ty je nubácky rukou. Pri nubácky. Bych je prostě no, ještě tím šípem trefil. No a? A nevidíte hezky vesničku druhou? Jsem rád, že tady ta vesnice byla takhle blízko, že jsem tam musel stavit nějak daleko. Hej! No co je tady? No, já jsem byl tady u té zatáčky, ale to s ním moc daleko neportuval. No a? Tu. A zahazuj ty šípy. Takhle hezky, tady byste jeli dolů, kdyby všechno šlo podle plánu, že Zekir. Ano, Goro. A ty jsi to dozrbal? Já? Ty jsi začal. Tady já takhle jsem, hezky. Ty jsi to zakončil. Zekirovým zakončením a... Mapa byla postavená Gorem a Mega Zekirem. Děkujeme vám za dohrání mapy, snad se vám líbila, snad se vám dařilo. Možná někdy bude i druhý díl. Mapa je nyní vaše, zase někdy, ahoj, čus, tak to chceš. Tady to zase je, vidíš to? Tady to prostě taky je. Já nevím, co tam bylo. Je tam to prostě nebylo. Já jsem si vybral, co jsem chtěl. A tady takhle hezky, taky jdu dělat ten konec minulý díle, tak se mi to líbí. Ty jsi zabere ostatek z té truhy. Co? Ty zabere ostatek. Mám při sebe. Tak to ukončíme? Já to rozložím tě. Takže mám 2 staky, 22 dia, 60 goldov a 45 emeraldov. Jo, tak pojď, tak to tady ukončíme takhle pekně. Počkej, to vrátím do truhly. Jaký je pohled, zapadá sluníčko. Tak dobré, klud. F2? Tak dobře, tak to F2. Tak lidi, jak mi to tady podnešle ukončíme, děkujeme za shlídnutí, doufáme, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte o hodnotí, budeme za to vaše hodnocení velmi rádi a my se vám tady podnešle kloučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí, doufáme, že tady tu mapu stáhnete, zahrajete a my se s vámi tady podnešle loučíme, moc jsme se u toho teda nenudili, hlavně teda já v některých oblastech. Tak jo, máme proskákaný za 28 minut, což je nádhera, čekal jsem to, že u toho strávíme třeba 3 čtvrtě hodiny, a naštěstí ne. Mě podržou to. Zekir. Čo? A zase někdy, ahoj. Zezadu, čus.